Dneska je pátek, nepůjdeš s náma na představení? Ne, já jdu domů, jsem unavený. No, tak pojď nám, no. Já už jsem to viděl. To nevadí. Žádný řeči, jde se. No tak Za mnou. dobře, jdeme. Minule jsem přišel pozdě, viděl jsem jenom půlku. Nesmíme víc moc dopředu, viděli bychom blbě. No jo, začátky představení se musí dodržovat. A už je tady. Už jede, koukej. To je nádhera! Minule bylo o 2 vagóny míň, a to dneska vypadá výborně. Já bych řekl, že jich byl jeden víc. No, podle mýho vlak zůstává vždycky vlakem. Řekl bych, že by tudy měli projíždět častějc. Kde pak, zvykli bychom si na to a už by nás to tolik nebavilo. Stejně jsou vlaky krásný, Ano jo, že jsou krásný.